Čabás, tak pokračujeme v AX vlogu a už jsem tady trošku poklidil, ometl jsem to a začínám to celý brousit houbičkama a uvidíme, no, veme se to a už bychom mohli možná něco dneska nastříkat, to by bylo fajn, aspoň by to začalo mizet, to otočím, jo, takhle. Takhle mám zalepený ty věci, co zůstaly, kabeláž, jo, improvizovaná bandáž, no, neuděláš nic, každopádně je to funkční, takže začínám tady brousit, tady už mám čistý, obroušený nahoře, jdeme brousit dál, pokračujeme v čištění, Lukáši, Nazdar, Lukáši. Strejda a Kastify Zedník. Tak co už máme? Tady to. Tamhle tak na půl. Tady tak na čtvrt. No a pokračujeme dál. Kde jsi byl už? Teď jsem tu. Zepředu si bral, jo? Jde zadu. Já jdu taky mastit. Vyčištěno, vysáto. Strejda teďka odmašťuje. Nepoučí to ten plnič s tím? Já jsem to moc nesíkal. Že v první řadě se to máme hamrajtkou, ty nejhorší místa, ty spodní místa hlavně. No, pak můžeme strikat. Uvidíme, jak to dneska zvládneme všechno, jestli budeme rádi, že to natřem. Protože čuchat tady ty puhy. Není nic moc hezkýho. Lukáši! Tak já rozmíchám barvu a jdem natírat. Tak tady už je kus vypatlán. Tam jsem něco napatlal, tady já to po mně musí opravovat. Jo. Že to je babral, vole. Tak babil pozoroval ještě na jeho autě, vole. Tady taky, viď? Můžu vidět. Jo, ale to si nech potom, než si udělej tam, ať se pak napatláš v tom. Jo. Udělej motor! Ještě. Pořádně nahlas, vole, ty jsi takový, vole, slabý trabant přidušený, ty vole. Protože začnu zvák, vole, přijde nám nevlítno sousedí, vole. Ale piču, vole, musíš udělat pořádnou supru a skylinea udělej, vole, šup. Dělej! Počkej, vole. Jo, ale má korca, má místo tady, vole. Chceš nějaký hadr pod sebe aspoň? Ne, dobrý. Pak se jdu ty mojí vyvolněny 670. No, co se to vypadlo, vole? Jo. Vím, ne, kámo. Mám oči i v zároháku, vole. Pár
Já říkám, tady se něco šoupe, ty vole. Říkám, ještě mi to spadne na nohy, vole. Barvičky. Je třeba... Už dáš toho Skylinea? Ne. Dělej, dan, vole. Šup. To jsem dělal vůbec na foutě, vole. Ty vole, to bylo hovno slyšet. Protože, vole, pak přijdu domů a ty tam já se řveš, vole. Říkám, já tebe neřvu, do prdele. No, vysvětluji to ženský, že jo? Ten můj pes, ty jo, ten se vždycky strašně posere. Jak to, no dám mu povel a on se prostě zasere, zehčije. No a jak mu dáváte povel? SEDI! Jednu stranu vypaprděla. Asi ten držák vezmu celý potom. A ten... Víš co? Ten vždycky, vole, jde jako první zrezlej, vole. Ano, mana. Mana. Tam je doula. Co? A jo, opět ty jsi slehla, ty vole, ta barva. A na tom nosníku je to vidět. Tak středa to dopatlal a já už tady dělám cákiny, cákiny. Svítíš mi přímo proti tomu strýcu, nevidím tam. Tak. Motorko. Bojí ještě vrstu. Kamera, klapka, jedem. Střih. Tak, zatím je to. Barvě, černý. Celý černý, černá mamba. Ještě se to dostříká, až to pořádně zaschne. A pak může láknout. Ten lak bude na dlouho, to bych tě aspoň 2-3 vrstvy. A nechal to pořádně vytvrdnout, no, než se tam začne něco dávat. Ty funíš, ty jo. To je vítr venku, ty vole. Mám rýmu, no. Rýmu. Rád, že tady neležím na vozečku. Tam tupičky, jo. Ale... To slejlák, to bude v allrideu. Tady se to pěkně slilo. To chceš ukázat, ne? Když ti tam svítí ten halogen. Tak to vypadá, že se to vůbec neslilo. Na tom videu. A přitom je to pěkně slitý, jo. On to dělá, ale to prosvítá ještě, no. Tak co? Podle že končíme, necháme to vytvrdnout. Řekni nám k tomu něco, strýcu. Čau. Motorku. Hele, mějte se, palec, odběr, určitě budeme pokračovat. Čus. Tak.